jižní Maui ráno po tsunami. Tady trošku bahna na silnici. Spousta lidí. Tady asi byla voda trošku. Hledáme vyplavené peněženky, ale nikde o nic není, už všechno pozbírali. Tak pojedem dál. Tak tady skončila naše cesta, protože se musíme otočit. Dál nás nepustí, tady mají trošku vody. Ono. Silnice je bahno, ale už to uklidili. Jsou pořádný. Stejně nám došel benzín a tady žádná pumpa není otevřená, protože tam mají asi vodu benzínu, tak musíme někam do kopce pro benzín. Bahno. Tak tohle je zajímavý. Tahle silnice je v úrovni vody. A není tu žádný bahno. Tam se voda vůbec nedostala. To je cukrová třtina všude kolem, která není vůbec poválená. Žádný bordel tady není. A je tady úplně nádherně. Uvidíme, jak bude v Lahajně. Trošku se tu voda dostala na silnici. Ale zase to není tak hrozný, tady je malinko bláta. Po Havajsku vyrobený zátaras proti tsunami se tu trošku zlomil. Ale jinak všude vypadá zachovale. Kameny jsou umytý. Voda je špinavá. What do you think? I think we're okay. We are still alive. Yeah. Co neudělá tsunami, to dodělá John. No a teď snaží, aby to vypadalo. Mě nic nerozbil. Good. Bezdomovci si tady berou nějakého vyplaveného stolu věci. No jo, mají dobrý lux, boty. Všechno se jim hodí. Odkud to připlavalo. Dobrý. Docela slušný kloutve tady plavou, že bychom se tam taky zanořili. No, si mají problém, ono se jim to teďka zase odplavuje pryč. Nechali tam ploutev. Má s tím nezoničku teda chlapec. Ty brďo, neoprem tamhle plave kufr. Na to, že kradou, jim tady docela lidi s tím pomáhají.
stavu je trošku bordel. Zřejmě odvlekli všechny lodě ven. Tamhle asi všechny dali na moři. Tady všude bylo včera ještě plno lodí. Dneska parkujou na moři. To je Big Island a jenom malinko čmoudí. Skoro vůbec. Asi se láva vyděsila. Tak dneska jsou všechny výlety loďma zřejmě zrušený. Lodě tu nejsou. Se uklízí. The harbor is officially... All four boats are out, and... Harbor's closed, so all the boats are out there. They can't come back in yet. Why they cannot come back? Because they have to get this cleaned up first. So okay. Once you take them out, you can't bring them back into the... Okay. Open up the harbor. Smutný námořníci. Tady mají rozbitý můstky. Ty lodě, co tu přežili? Tak nejsou skoro vůbec rozbitý. Všichni si parkujou teďka zadarmo. Což se normálně nesmí. To by se našim námořníkům líbilo. Aha. Kapečku, mě to jedno. Molo je taky trošku vymletý, ale není to tak strašný. On zřejmě podává reportáž někomu. A nebo zase pracuje, to já nevím. Sever ostrova Kahului, průmyslový přístav je prázdnotou. Den pod tsunami, tu není ani noha. Teda jedna noha tady je, ale to je Johnova. Asi se tu vlnka přehnala, ale zase nic se tak moc nestalo. Hory jsou nádherný, pořád. Prej se zvedá nějak rychle voda, že to je další tsunami. Tak tady stojí hned na břehu, abych si hezky nafilmovala.
Ale to říkali tady ty splašený Havajci. Where did you find it? I just found some water. Okay. Tady se objevila ryba na plotě. Se na to nemohla dívat. Jo, to má zoubky. Byla tsunami, viď? No jo. Holka, ty jsi tomu dala. Pěkná. Chtěla uplavat tady tudy?